Tak krásné odpoledne vám všem. Vítám vás na dalším pokračování našeho bloku expertů v tomto semestru. Vítám jak vás studenty a hosty tady přímo v aule, tak také ty, kteří nás sledují vzdáleným přístupem přes stream. Dnešní přednáška nás zase ukotví oborově v tom, co by nás zajímat jako lidi zabývající se knihovnictvím mělo. A já mám tu velkou čest, že mezi námi mohu přivítat generálního ředitele Národní knihovny České republiky, pana doktora Martina Kocandu. Dobrý den. Pan doktor má samozřejmě velmi nabitý pracovní program a udělal si pro nás čas v tom svém zaplněném diáři, za což mu moc děkuju. A trošku to ovlivní teda i průběh našeho dnešního setkání, protože pan ředitel se musí vrátit poměrně brzy zase zpátky do Prahy, takže ta dnešní přednáška bude trošku kratší, budeme končit zhruba před 17:00. Tak s tím prosím počítejte a věnujte jí pozornost, jako kdyby se konala v tu hodinu a půl, tak jak je to obvykle. Přednáška bude o knihovně, o naší největší knihovně, o tom, jaké představy pan ředitel o knihovně má, o jím směřování. Myslím si, že určitě i bude na co se zeptat, takže pokud nějaké dotazy budou, tak se budeme snažit, aby na ně byl těch 5 minut čas a doufám, že nějaký dotaz bude, jinak vám přeju, aby se vám přednáška líbila a abyste si odnesli minimálně zkušenost osobního setkání s ředitelem Národní knihovny, což se neděje každý den, takže přeji příjemný zbytek přednášky. Milé kolegyně, milí kolegové, vážená paní doktorko, děkuji za uvítání. Já si toho velmi vážím za pozvání k vám, i když se přiznám, že právě název celého toho předmětu, či jak to pojmout, blok expertů, je pro mě tak jako svazující trochu, protože to jakoby evokuje pocit, že bych měl být expertem a já se s ním tak docela necítím být. A trošku mi to připomíná situaci, jako kdyby ředitel nemocnice, který není lékařem, byl pozván na lékařskou fakultu, aby medikům něco vyprávěl. Takže prosím, nečekejte ode mě, že vám povím, jakým způsobem nejlépe pitvat nebo jakým způsobem vyndat slepé střevo, nevím to. A přeneseno do knihovnického prostředí, asi se toho ode mě příliš nedozvíte o katalogizaci, o národní bibliografii a podobně, protože na to jsou jiní lidé, kteří jsou opravdu experti v této oblasti a nepochybně oni budou mít příležitost být tady hosty a budou mít příležitost s vámi na toto téma hovořit. To, co o čem já bych dnes rád hovořil s vámi, je, řekněme, jak vnímám Národní knihovnu, postavení Národní knihovny jako instituce. Jak vnímám problematiku řízení takovéto instituce a kde vidím třeba i z tohoto pohledu specifika této národní kulturní instituce. Jak už jsem teď použil ten termín, Národní knihovna je, jak je vám dobře známo, jednou z národních kulturních institucí. Je jednou z příspěvkových organizací zřizovaných Ministerstvem kultury. A co je tedy vlastně, o to se musíme odpíchnout, co je vlastně úkolem příspěvkové organizace? Příspěvkové organizace jsou z právního hlediska zřizovány právě proto, aby vykonávaly nějaké činnosti, které by jinak měl vykonávat ten zřizovatel. A ta příspěvková organizace je tedy dělá jakoby pro zřizovatele. A z tohoto pohledu tedy musíme nahlížet i na fungování Národní knihovny České republiky. Co je a co není Národní knihovna? Vy jako studenti příslušného oboru jste nepochybně seznámeni s knihovním zákonem, takže znáte asi strukturu knihoven v České republice. Nicméně se to pokusím možná jenom velmi stručně připomenout. Knihovny jsou tímto zákonem rozděleny do, řekněme, takových 4 skupin. V té první skupině je zahrnutá právě Národní knihovna České republiky a jsou tam ještě 2 další knihovny, které jsou také zřizovány Ministerstvem kultury. A tušili byste, které to jsou? Které další 2 knihovny by byly zřizovány Ministerstvem kultury, kromě Národní knihovny?
Ano, výborně. Moravská zemská knihovna v Brně. To jsem si říkal, že by tady bylo dobré určitě, aby zaznělo, protože jsme v Brně. A pak je to knihovna a tiskárna pro nevědomé. To jsou vlastně tři knihovny, které jsou zřízeny ministerstvem kultury. Dalším stupněm, řekněme, v té struktuře knihoven podle knihovního zákona jsou krajské knihovny, zřizovány, které jsou zřizované příslušným orgánem kraje, a pak jsou to základní knihovny, které jsou zřizovány příslušným orgánem obce. A pak ještě zákon zmiňuje takzvané specializované knihovny. Národní knihovna tedy patří do té první skupiny těch tří knihoven, které jsou zřízeny ministerstvem kultury, a z hlediska zákona je možné říci, že oprávněně říci, že Národní knihovna by měla představovat jakýsi vrchol té knihovní soustavy v České republice. Takže když si představím jakousi pyramidální strukturu, tak Národní knihovna by měla být, řekněme, v té špičce té pyramidy, což je ale nutné správně chápat, neznamená to, že by Národní knihovna, potažmo generální ředitel Národní knihovny, byl v právním slova smyslu nějakým nadřízeným ostatních knihoven, které se v České republice nacházejí, tak to určitě není a není to tak ani myšleno, ale znamená to, že by Národní knihovna měla být, a troufnu si použít ten termín, jakýmsi lídrem v této oblasti. To postavení Národní knihovny je definováno právě především knihovním zákonem, dále zřizovací listinou, kterou náš zřizovatel nás zřídil, tedy Ministerstvo kultury, a dále potom interně organizačním řádem Národní knihovny, který popisuje působnost jednotlivých útvarů. Z toho vyplývá, že Národní knihovna plní plní úkoly, které jsou do značné míry specifické a se kterými se třeba nesetkáte až tak u ostatních knihoven. Tady je na místě hovořit o Národní knihovně, v tomto případě s malým n, což je knihovnický termín, z něhož vyplývají určité funkce. Národní knihovna České republiky získává v podstatě ve své úplnosti národní produkci. Určitě znáte systém povinného výtisku. Vydavatel zasílá povinný výtisk, kromě toho, kde je regionálně umístěný, tam to je regionální knihovně, tak jaksi na celostátní úrovni do třech knihoven, dva výtisky k nám do Národní knihovny, dále právě už do zmíněné Moravské zemské knihovny a do Olomoucké knihovny. Takže my jsme příjemci dvou povinných výtisků jako Národní knihovna, takže vlastně z toho důvodu můžeme říci, že v podstatě kompletní národní produkce, která v České republice existuje, je umístěná mimo jiné v některých případech, někdy výlučně, v Národní knihovně České republiky. A to jednak a primárně v konzervačním fondu. Ten termín předpokládám, že vám je znám, konzervační fond. Dokázali byste ho nějak přiblížit? Nemusí to být přímo definice, ale co byste si představili tedy pod konzervačním fondem? Ano, v podstatě ono to souvisí s tím názvem. Úkolem toho fondu je konzervovat tu produkci a Národní knihovna, nebo knihovny obecně patří také mezi paměťové instituce. U Národní knihovny to platí obzvláště. Takže naším úkolem je, jak si zachovat, uchovat pro budoucnost tu kompletní národní produkci. Proto primárně je tedy budován konzervační fond jako jakási, teď se omlouvám za ten neodborný název, neodborný termín, ale myslím si, že je docela vystihující, jakousi železnou rezervu, že kdyby už nikde jinde, tak v konzervačním fondu
ten příslušný svazek najdete. A vedle toho pak tedy z toho druhého povinného výtisku buduje univerzální fond. A Národní knihovna České republiky je zároveň Národní bibliografickou agenturou, trvale uchovává historické a konzervační fondy a jak už jsme řekli, je ústřední knihovnou toho knihovního systému v České republice, tak jako definuje zákon 257. O Národní knihovně můžeme říci, že je to knihovna, která má charakter univerzální vědecké knihovny. Univerzální vědecké knihovny. A tady zapotřebí si se vyrovnat s jednou věcí, a to je termín univerzitní knihovna. Někdy totiž dochází k jakési záměně ve veřejnosti nebo v tom veřejném vnímání a Národní knihovna je vnímána poměrně často jako univerzitní knihovna. Tak tady zapotřebí říci, že Národní knihovna České republiky není univerzitní knihovnou. Není univerzitní knihovnou. Na druhou stranu je ale pravdou, že právě pokud jde o Prahu a právě pokud jde o společenskovědní obory, o humanitní obory, obávám se, že právě pro pražské vysoké školy tak trochu roli univerzitní knihovny supluje, ale v podstatě na to Národní knihovna není vybavená a tu roli nemůže suplovat správně nebo nemůže ji naplňovat dokonale. Pak občas dochází k určitým nedorozuměním mezi akademickou obcí a mezi Národní knihovnou, kdy právě proto, že především z řad některých studentů, ale týká se to některých učitelů, je opravdu Národní knihovna vnímána tak, že by měla plnit nějaké role pro univerzitu a my je prostě plnit nemůžeme, neumíme, protože jsme prostě zaměření jinak. Ono to souvisí s tím, kdo je tedy naším cílovým uživatelem. Tady zapotřebí říci, že vlastně Národní knihovna je určená především pro vědce, pro badatele a pokud bychom to měli vztáhnout tedy ke studentům, tak logicky se to týká především toho třetího stupně vysokoškolského studia, postgraduálního nebo správně řečeno doktorského studia. V podstatě pro pregraduální studenty, pro studenty bakalářských a magisterských oborů, bychom neměli být tou knihovnou první volby, když to tak řeknu. A myslím si, že právě někdy dochází k určitým nedorozuměním právě z toho důvodu, že jsou rozdílná očekávání od některých uživatelů a od toho, co my jako Národní knihovna jsme schopni plnit a co máme plnit. Národní knihovna, jak vidíte na tom slajdu, se specializuje na studijní odbornou literaturu a zdroje především z oblasti společenských a přírodních věd, na oblast kultury, umění, hudby, muzikologie, na slavistiku. Součástí Národní knihovny je Slovanská knihovna, která má postavení samostatného odboru v rámci Národní knihovny. Je to samostatný odbor, který je podřízen přímo generálnímu řediteli. Je to dáno historií Slovanské knihovny, vznikem. Je to taková trochu knihovna v knihovně. Dále se Národní knihovna zaměřuje na publikace z oblasti knihovnictví a informační vědy. To je především spojeno s činností knihovnického institutu, což je vlastně metodické, řekněme, a vzdělávací pracoviště Národní knihovny. Je to právě to pracoviště Národní knihovny, které by mělo mít na starost mimo jiné oblast celoživotního vzdělávání pracovníků knihoven, metodického usměrňování ve vztahu třeba ke krajským knihovnám, nejenom ke krajským, ale když budu hovořit o tom nejbližším stupni, tak primárně ke krajským knihovnám a podobně. A co je důležité zmínit, historické dokumenty. Historický fond Národní knihovny, rukopisy, staré tisky, to je jedno ze specifik Národní knihovny České republiky. Už
už jsme před chvilkou o tom mluvili, kdo je vlastně tím cílovým uživatelem Národní knihovny. Naši čtenáři a uživatelé by měli být, jak už jsem říkal, především badatelé. Ale nezaměřujeme se jenom na služby poskytované jednotlivcům, ale také ta naše role tkví ve spolupráci a ve službách, které poskytujeme knihovnám a dalším paměťovým institucím. Tady je velmi důležitá spolupráce s jinými paměťovými institucemi. A poskytujeme samozřejmě služby i dalším subjektům, včetně komerčních. Pardon, chtěl jsem vám ukázat organizační strukturu Národní knihovny, ale uvědomil jsem si, že ji mám na flešce a ten hypertextový odkaz v tu chvíli nemůže, pardon, ne na flešce, ale v počítači, a logicky nemůže fungovat. Takže vám neukážu organizační strukturu, nicméně vám ji popíšu, respektive jestli se tady mi podaří připojit k internetu, jakože asi ano. Uděláme tímto způsobem. Omlouvám se za chviličku zdržení, ale ať máte představu i jakousi grafickou. Tak, Národní knihovna se člení do takových tří základních sekcí a pak do několika základních a pak do několika samostatných odborů. Generálnímu řediteli je podřízena ta největší sekce. Je tam na to vidět trošku? Není. Tak v tom případě vám to nebudu ukazovat, jenom to okomentuji. Je to ta největší sekce knihovních fondů a služeb, což je vlastně ta odborná knihovnická sekce. Dále součástí Národní knihovny je sekce digitalizace a technologie. A třetí sekcí, která plní roli jakéhosi supportu, je to podpůrná sekce, je ekonomika a provoz. Jak už jsem říkal, specifické postavení mají ty dva samostatné odbory, a to je Knihovnický institut, který vykonává tu metodickou a vzdělávací činnost, a Slovanská knihovna. Pokud jde o dobré fungování Národní knihovny, pak je nutné, aby Národní knihovna disponovala kvalitním a dostupným fondem. Proč říkám dostupným? Vy z vás, kdo se orientujete v situaci Národní knihovny, tak je vám zřejmě známo, že v současné době je Národní knihovna dislokována na takových dvou hlavních pracovištích. Tím historickým pracovištěm je areál Klementina v centru Prahy a druhým pracovištěm je pracoviště v Hostivaři, stále ještě nazýváno centrální depozitář Hostivař, ale ten název už není tak úplně správný, protože už tam nejsou pouze depozitáře. A v praxi to znamená to, že všechny služby jsou v podstatě poskytovány v areálu historického Klementina. A my se s kolegy domníváme, že není úplně důstojné 21. století nebo knihovny 21. století, když ten uživatel k nám přijde do Klementina, vybere si konkrétní svazek a my mu řekneme, ať si přijde druhý den. Protože mezi Klementinem a Hostivaří dvakrát denně jezdí nákladní auto, pozbírá objednávky, naloží ty svazky, převeze je z Hostivaře do Klementina, takže záleží na tom, kdy si ten svazek objednáte, jestli se trefíte nebo netrefíte. A je to vlastně situace, která nevyhovuje vůbec nikomu. Nevyhovuje uživatelům, protože jako uživatelé musíte čekat. Nevyhovuje knihovníkům, protože je to opravdu poměrně velká komplikace. A co je důležité, nesvědčí to ani těm jednotlivým svazkům, protože to permanentní nakládání, vykládání, převážení, někdy ne v úplně ideálních povětrnostních podmínkách,
to prostě nedělá ničemu dobře. Takže je to řešení, které se přiznám, a asi to na tomto fóru můžu říct, že je velmi nešťastné. Osobně považuji za velmi nešťastné, že v tom roce 2008 nebo 2009 tehdejší vláda rozhodla o tom, že bude opuštěna myšlenka výstavby nové budovy Národní knihovny, která vlastně všechno toto měla skloubit do jedné budovy, a bylo rozhodnuto o tom, že v podstatě situace bude řešitelná tím, že se zrevitalizuje Klementinum, udělá se rekonstrukce hostivaře a všechno bude celku dobře fungovat. Bohužel to dobře v těchto podmínkách fungovat nebude. Mám-li použít prostě nějaké přirovnání, samozřejmě vidličkou se asi také zvládnete učesat, ale nečekejte od toho nějaké zázraky. A já se obávám, že jsme tak trochu v této situaci. Nicméně my nejsme ti, kdo rozhodují o podmínkách, ve kterých Národní knihovna funguje a má fungovat. A tak nám nezbývá, než dělat maximum pro to, aby jsme využili všech možností, které ty podmínky, ve kterých se Národní knihovna nachází, aby jsme využili na 100%. Já už jsem zmínil tu oblast revitalizace Klementina. My se v současné době nacházíme těsně před spuštěním třetí etapy revitalizace Klementina a pro nás to představuje práce zhruba na 50% plochy. Když si projdeme tu zhruba polovinu, která už byla zrevitalizovaná v rámci první a druhé etapy, tak zjistíme, že to vypadá velmi hezky. Ty prostory vypadají krásně. Můžu zeptat, kdo z vás měl příležitost být v posledním třeba roce v Klementinu? Takže aspoň pár lidí to bylo. Pokud jste si ty prostory prošli a viděli jste ty prostory, které byly zrevitalizovány, tak mi asi dáte za pravdu, že to vypadá opravdu velmi hezky. Problém je v tom, že je to hezké, ale není to příliš funkční. Když se podíváme na takovou statistiku, jakým způsobem se změnila využitelnost jednotlivých částí Klementina, tak zjistíme, že to, co nám narostlo, možná na dvojnásobek, teď mě neberte úplně za slovo, ale velmi výrazně, co nám narostlo, tak jsou chodby, které jsou opravdu velmi hezké, jenže jsou pro nás jako pro knihovnu v podstatě nevyužitelné. Nikdo tam nemůže pracovat. Pro vaši informaci, v minulosti byly ty chodby velmi často tak jako nevzhledně přepaženy na takové, kolegové říkali, takové budníky z takových, dneska bychom řekli ze sádrokartonu, tedy to nebyl ani sádrokarton, takové papírové přepážky. Vypadalo to velmi nevzhledně, ale v podstatě to bylo dost praktické, protože tam mohla fungovat pracoviště, kde ti naši kolegové mohli působit, což teď vlastně padlo. Ty chodby se vrátily do té původní barokní krásy, ale jaksi z hlediska pracovního využití je to nula. Ta naše původní představa byla ještě taková, že bychom ty chodby mohli alespoň využít takovým způsobem, že by tam byl nějaký volný výběr třeba, že by tam byly nějaké odpočinkové zóny, že by tam byla nějaká křesílka a podobně. Problém je v tom, že jsou to z hlediska požárně bezpečnostního únikové trasy, takže tam nic nedáte. Takže jako uživatelé tam můžete korozovat, ale to je tak všechno. Takže je to krásné, ale zase, když zůstanu u těch přirovnání, můžete mít doma krásné auto veterána, který bude naleštěný, nádherný. On vás ten veterán samozřejmě doveze někam, on tu roli splní, ale nesmíte od toho mít požadavky, které klade moderní rodinné auto. Takže když budete chtít jet na výlet kolem svého bydliště v létě, tak to bude velmi hezký zážitek, ale asi bych vám nedoporučoval tím veteránem jet na rodinnou dovolenou do Chorvatska. A já se trošku obávám, že my se, pokud zůstaneme u toho stavebně technického řešení, v Klementinu dostáváme do té situace, že máme doma prostě krásného veterána, ale prostě roli toho rodinného auta, které nás na tu dovolenou odveze,
nám to nesplní tak, jak bychom si, tak jak bychom si představovali. Já se tím tak trošku dostávám k budoucnosti Národní knihovny. Já jsem nedávno svolal takové výjezdní zasedání, takovou výjezdní poradu vedoucích pracovníků Národní knihovny a řekl jsem, že je velmi důležité, abychom se společně začali zamýšlet nad přípravou nové koncepce Národní knihovny. Asi vám také známo, že existuje koncepce rozvoje knihoven v České republice, což je koncepční materiál, který se týká všech knihoven. Do značné míry se dotýká především v různých opatřeních také Národní knihovny, ale já jsem postrádal po svém nástupu jsem postrádal jakousi hlubší vizi toho, kam by Národní knihovna chtěla a měla směřovat. Proto jsem řekl, že je zapotřebí připravit opravdu takovou principiální koncepci, kde se nebudeme věnovat jenom nějakým parciálním cílům, ale kde se zamyslíme nad tím, jaká má být role Národní knihovny ve vztahu k ostatním knihovnám, k ostatním součástem knihovního systému v České republice. A já když to shrnu, nebo že bych to do něčeho shrnul, tak je to asi ta věta, že by Národní knihovna neměla být konkurentem jiných knihoven, které v České republice dobře fungují. To, co je zapotřebí, je, nebo to, co je důležité, je vypíchnutí těch specifik, které Národní knihovna má, ať už z hlediska úkolů, které jsou Národní knihovně kladeny zákonem nebo zřizovací listinou, ale i vzhledem k potřebám, k aktuálním potřebám a očekáváním toho celého knihovního systému. A proto jsem řekl, že vnímám jako důležité, aby se té koncepci objevily takové tři oblasti. Tou první oblastí je právě oblast činností Národní knihovny. Zase rád říkám, že my jako Národní knihovna tady nejsme od toho, aby si k nám někdo přišel půjčit Harryho Pottera. My ho samozřejmě máme a jsme schopni vám ho půjčit, ale pokud si potřebujete půjčit Harryho Pottera, tak já vám doporučuji jít k sousedům, kteří jsou vedle nás, do městské knihovny v Praze, kde tu službu dostanete na mnohem lepší úrovni, bude to tomu pro vás mnohem smysluplnější si ho tam půjčit, protože to není podle mého názoru naším úkolem. Na druhou stranu, až toho Harryho Pottera budete potřebovat za 100 let, tak my ho pořád budeme mít. A to je to, co je opravdu specifické. Proto je pro mě důležité, aby se Národní knihovna začala zamýšlet nad činnostmi, které v současné době dělá, aby si Národní knihovna udělala jakousi revizi toho, kam všude nebo kterými směry vyvíjí své aktivity a na základě toho, aby si řekla, zda všechny ty činnosti, které v současné době děláme, jsou činnosti, které máme a musíme dělat a pokud ne, tak se nad tím zamysleme. A na druhou stranu, jestli neexistují činnosti, které by bylo zapotřebí, aby Národní knihovna dělala, nebo aby dělala ve větší míře než dosud, a v současné době je třeba ve větší nebo v potřebné míře nedělá. Takže to je ta první oblast budoucnosti Národní knihovny, která je naprosto podle mě nejpodstatnější. Říci, jaká je naše role. Vrátit se k té hodnotové bázi Národní knihovny. K tomu, co by se dalo nazvat dlouhodobou vizí toho, kam se chceme posouvat. Druhá oblast, která podle mého názoru je podstatná pro Národní knihovnu, je jakési nastavení technického a ekonomického zázemí Národní knihovny. Asi pro vás není překvapením, že určitě jste četli různé články, viděli nějaké reportáže
o tom, jak vypadá mzdová situace mezi pracovníky kultury a speciálně tady v Národní knihovně České republiky. Pravdou je, že v současné době je poněkud absurdní, když podepisuju třeba platový výměr nově nastupujícího knihovníka, člověka s vysokoškolským vzděláním, člověka, který je velmi dobře jazykově vybaven. A já vím, že když půjde pracovat jako skladník do Amazonu, že dostane mnohem víc. Ale přesto jsou lidé, kteří k nám chtějí jít pracovat a nejdou pracovat do toho Amazonu. Protože v tom Amazonu vás vezmou, i když máte ten magisterský titul, jim to nebude vadit, když tam budete balit ty balíčky a vyděláte si tam víc. A mě těší, že pořád jsou lidé, které ta práce baví a kteří v té knihovně chtějí pracovat, navzdory tomu, že vědí, že jsou do značné míry nedocenění. Takže, aby Národní knihovna mohla fungovat, je zapotřebí trochu posunout tu platovou úroveň, tak, abychom byli alespoň trochu platově konkurenceschopní, abychom byli schopni zajišťovat základní služby pro fungování Národní knihovny a abychom měli nějaké technické zázemí, které odpovídá knihovně 21. století. Obávám se, že ta technická infrastruktura Národní knihovny není ani dnes o knihovně 20. století, ale spíše o knihovně 19. století. A to přeci jenom už je trošku velká časová propast mezi tím, kde se nacházíme a kde bychom měli být. Takže je zapotřebí do té naší dlouhodobé vize zapracovat i to technické zázemí. A tím se dostávám k tomu, co jsem zmínil, a to nová budova. Já jsem rád, že se mi podařilo dát znovu na stůl tu myšlenku oprášení té představby výstavby nové budovy Národní knihovny. Jsem velmi rád, že na to pozitivně, že na to do značné míry politici pozitivně zreagovali. Samozřejmě to možná bylo tím, že jsem s tou myšlenkou přišel před volbami, takže to v tom asi hrálo také trochu roli. Nicméně prostě ta vyjádření pozitivní jsou a já s nimi hodlám dále pracovat. A proto jsem avizoval, že to, co chci udělat, jak bude konstituována nová vláda, a bude tam nějaká perspektiva, řekněme, dlouhodobějšího působení té vlády, tak bych se prostřednictvím ministra kultury či ministryně kultury chtěl objednat u předsedy vlády a pokusit se odargumentovat to, že je zapotřebí se vrátit k tomu usnesení vlády z toho roku, tuším 2008, kdy bylo rozhodnuto o tom, že se skrečuje ta myšlenka výstavby nové budovy Národní knihovny. Takže to je ten první krok, kterého bych chtěl dosáhnout, aby vláda revokovala to své usnesení o tom, že nová budova nebude. Pokud se tohoto podaří dosáhnout, pak je dalším nutným krokem promyslet vhodný pozemek, vhodné místo, kde by ta nová budova Národní knihovny mohla stát. No a pak už jenom ten detail, když se povede i tohle, tak jenom sehnat těch pár miliard na výstavbu nové budovy. Takže v podstatě jsou to takové tři jednoduché kroky a upřímně řečeno, já bych byl velmi rád, kdyby se povedlo, aby do konce mého mandátu se koplo do země. Já nemám tu vizi, že bych, nebo tu představu, že by do konce mého mandátu byla nová budova Národní knihovny postavená. Ale byl bych rád, kdyby se aspoň koplo do země. Tak to je takový jeden z mých cílů, který jsem si dal. A třetí oblast té nové koncepce je oblast legislativy. Jak už jsem říkal, byl bych rád, aby Národní knihovna ještě více vstupovala do toho legislativního přípravného procesu. Několikrát mi byla položena otázka, když jsem hovořil o nové budově Národní knihovny, co bude s Klementinem. Znamená to, že by Národní knihovna měla Klementinum opustit, když by se postavila nová budova? Já si myslím, že určitě ne. Já myslím, že Klementinum k Národní knihovně patřilo, patří a bude patřit. Ale jde o to najít správné využití.
Jestli si myslím, že je něco, co do Klementina patří, tak je to práce s historickými fondy. To si myslím, že je přesně ta oblast, která by v Klementinu dál měla fungovat, i pokud, jak věřím, by došlo k výstavbě nové budovy Národní knihovny. V takovém případě si myslím, že by práce s novodobými fondy, veškeré služby měly probíhat v té nové budově a práce s historickými fondy by byla v Klementinu. Stejně tak v Klementinu by měly zůstat reprezentační prostory, prostory pro vzdělávání a podobně. Když jsem hovořil o té koncepci Národní knihovny, tak mi dovolte ještě tedy zmínit, když už jsem z toho krátce dotknul, ty oblasti, které vidím jako specifické ve vztahu k ostatním knihovnám. Já už jsem zmiňoval knihovnický institut. Já jsem se možná i s některými z vás, minimálně s paní doktorkou, zúčastnil před časem konference Kaslin, kde se právě hovořilo o představách toho, jak by vlastně měli vypadat knihovníci, či ještě lépe řečeno knihovníci, řekněme v tom horizontu 10 let. Jaká by měla být ta budoucnost za 10 let? A tam bylo několik pracovních skupin a v podstatě to, co se tam objevovalo několikrát a několikrát tam zaznělo pak v tom závěrečném zhodnocení, je to, že by Národní knihovna měla být opravdu mnohem více ještě než dnes tím pracovištěm, které se bude starat o další vzdělávání a rozvoj knihovníků v České republice, o takovéto postgraduální vzdělávání. To není o tom, že by knihovnický institut měl nahradit vysoké školy, ale měl by navázat na to, kde vlastně ten dotyčný získá tu svoji odbornou knihovnickou kvalifikaci a na to pak navazuje knihovnický institut. Stejně tak role metodiky. Ta si myslím, že tam je velmi důležitá. Zmiňovali jsme historické fondy, sbírka historických, nebo ta velikost historického fondu je nepochybně z českých knihoven největší v Národní knihovně, ať už jde o rukopisy, ať už jde o staré tisky. Slovanská knihovna je špičkové pracoviště v oblasti slavistiky. A jak už jsem zmínil, i zapotřebí se vypořádat ve vztahu k okolnímu světu s tím postavením a s rolí univerzitní knihovny. Prostě my univerzitní knihovnou nejsme. A je zapotřebí buď to, aby akademická obec to vzala jako fakt a začala pracovat na konstituování skutečné univerzitní knihovny, která bude zde k dispozici akademické obci, anebo, nevím, jak by to fungovalo, uvažovat o nějakém kofinancování, o rozvoji činnosti třeba i v této oblasti. Já jsem mimochodem nedávno četl nějaký článek v biletinu Univerzity Karlovy, kde pan prorektor se zamýšlel nad výstavbou nové univerzitní knihovny a právě on sám tam hovořil, že to by nebylo na místě vejít v jednání s Národní knihovnou a nějak ty činnosti nějak propojit, spolupracovat více. Tak to je věc, ke které bude zapotřebí se nějakým způsobem vrátit. Co je pro mě jako pro generálního ředitele instituce jako Národní knihovna podstatné, je oblast dalšího rozvoje pracovníků Národní knihovny. Představme si člověka, který vstupuje na půdu Národní knihovny jako nový zaměstnanec, tak v ideálním případě je to člověk, který absolvoval nějaké pregraduální studium příslušného oboru, anebo v druhé variantě je to prostě třeba člověk, který absolvoval třeba jiné humanitní vzdělání a doplnil si vzdělání v oblasti knihovnictví, buď nějakou formou celoživotního vzdělávání, rekvalifikačním studiem a podobně. Takže vezměme si, že tady máme toho nového pracovníka Národní knihovny, ale to je jen začátek. Já jsem se v minulosti věnoval, mimochodem
takovému výzkumu, který se věnoval problematice syndromu vyhoření u zaměstnanců. A co je zajímavé, mnoho mezinárodních výzkumů indikovalo jednoznačně, že jedním z nejpodstatnějších preventivních faktorů, které fungují proti rozvoji syndromu vyhoření, je další vzdělávání. Bylo prokázáno, že ti zaměstnanci, a je jedno, v jakém oboru, o jakém oboru se bavíme, týká se to proto i knihoven, je prokázáno, že ti pracovníci, ti zaměstnanci, kteří se věnují svému dalšímu vzdělávání, že u nich se syndrom vyhoření, ten syndrom profesionálního burnoutu, vyskytuje v mnohem menší míře než u těch, kteří se dále nevzdělávají. Takže ta potřeba dalšího vzdělávání má dva, z mého pohledu jako generální ředitel Národní knihovny, má dva faktory. Ten jeden je odborný, že zapotřebí se dále rozvíjet. Prostě je to odborná práce a každá odborná práce znamená, že holt ten člověk nikdy není u konce, ale ono to obdobné u ostatních odborných pozic, lékař si také nemůže nikdy říct, že už má diplom a má atestaci a tím pádem jeho vzdělávání končí a ten knihovník je na tom podobně. A druhý význam toho celoživotního vzdělávání je právě v tom, že to je jakési preventivní hygienické opatření pro to, aby ten člověk nespadl do profesionálního burnoutu. Je pro mě tedy důležité, abychom si nastavili i na půdě Národní knihovny propracovaný systém dalšího vzdělávání, který bude nejenom právem zaměstnanců vzdělávat se a my jako zaměstnavatel jim umožníme se dále vzdělávat, ale my to musíme posunout i na tu roli, možná pro někoho nepříjemnou, povinnosti dalšího vzdělávání. Prostě ono to tak je. Jestli jsem v nějaké odborné pozici, musím se dále vzdělávat. Takže já bych byl rád, aby jsme v Národní knihovně měli nastavený systém dalšího vzdělávání, který bude vztažený k jednotlivým pozicím, ke všem pracovním pozicím v Národní knihovně, aby každý, kdo do Národní knihovny vstupuje, tak aby věděl, co před ním je v oblasti dalšího vzdělávání. Čím vším do budoucna by měl projít a jaké nároky v této oblasti na něj budou kladeny. Já to, co tady promítám, to je materiál, který jsme použili při tom výjezdním zasedání vedení Národní knihovny, kde jsme právě diskutovali o té nové koncepci a samozřejmě tenhle ten slide se věnuje té nové budově, protože to samozřejmě bylo takové docela živé téma. Ale já už jsem o nové budově mluvil dost, ale přeci jen tam zmíním ještě dvě věci, které na tom slajdu jsou a u kterých jsme se nezastavili. Je zapotřebí se zamyslet, pokud hovoříme o budoucím fungování Národní knihovny, nad otázkou bezpečnosti a nad, řekněme, novým designem služeb. Já začnu asi tou bezpečností. Národní knihovna se nachází, jak už jsem řekl, mimo jiné, kromě té hostivaře, se nachází v historickém areálu Klementina. Je to areál, který je umístěný mezi Karlovým mostem a Staroměstským náměstím. Je to bývalá jezuitská kolej, je to místo, které je symbolem vzdělanosti, je to místo, které navazuje na nějakou křesťanskou historii naší země a je to místo také, které je i z turistického hlediska velmi navštěvované. Logicky, aniž bych měl potřebu nějak strašit, když se logicky zamyslíme nad možnými cíly nějakého útoku, aniž bych říkám, bych chtěl strašit, tak Klementinu by určitě na takovém seznamu potenciálních cílů bylo. Takže je zapotřebí se zamyslet nad tím, jak by měla být zajištěna bezpečnost Národní knihovny, ať už Klementina, nebo v budoucnu snad třeba nové budovy. Zároveň je zapotřebí nevylíst s vaničkou i dítě. Prostě jsme veřejná instituce, chceme zůstat veřejnou institucí, chceme být přátelskou institucí. A jde o to vyvážit na jednu stranu bezpečnost a na druhou stranu jakousi uživatelskou přívětivost. To je poměrně těžké dilema,
se kterým člověk musí bojovat. Tady si dovolím jenom takovou krátkou odbočku. Já jsem dneska dostal otázku, co považuji za nejtěžší na tom místě generálního ředitele Národní knihovny. A já jsem říkal, že za nejtěžší považuji to, že se velmi často ocitáte v situaci, kdy si nevybíráte mezi dobrým a špatným řešením, ale kdy jste nucena zvolit mezi dvěma špatnými variantami a vy si vybíráte tu méně špatnou. Takže to je podle mého názoru na tom nejtěžší. Ale zmiňme ještě tu jednu věc, kterou tady mám, a to je nové pojetí služeb. Jsou knihovny, které mají služby pojaty jiným způsobem, než bylo standardem. Jsou knihovny, které třeba odbouraly takové ty standardní pulty. Tuším, že myslím si, že třeba Národní technická knihovna funguje z větší části bez pultu. Pokud se pletu, tak se omlouvám, ale myslím si, že tato takto má. Ale i některé další knihovny, které prostě pojaly ten způsob práce s tím uživatelem jiným způsobem. To já jsem původní profesí, původním vzděláním, mimo jiné pedagog, a ono to souvisí, ono to je něco podobného jako nové pojetí výuky. Že? Ta klasická frontální výuka taky dneska více ustupuje do pozadí ve prospěch jiných forem, a v tom knihovnictví je to trošku podobné. V těch službách, v tom designu služeb, v tom prostředí, ve kterém ty služby jsou poskytovány, ono to je také něco podobného. Samozřejmě já mohu stát za pultem a hovořit s vámi jako s uživatelem, anebo spolu můžeme sedět u jednoho stolu, samozřejmě vedle sebe. Obojí má svoje výhody, svoje nevýhody, ale nepochybně mi dáte za pravdu, že z psychologického hlediska působí jinak, když jste uživatelem a ten knihovník sedí vedle vás jako partner, než když stojí naproti vám za pultem. A to jsou také věci, nad kterými je zapotřebí se zamýšlet. Když hovoříme o rolích a úkolech Národní knihovny, je zapotřebí zmínit, že Národní knihovna plní roli jakéhosi koordinátora a také zástupce ostatních knihoven při různých jednáních. Pro vaši informaci třeba teď probíhá poměrně intenzivní vyjednávání s ochrannými svazy autorskými, především z dílí, kvůli nastavení licenčních poplatků za zpřístupnění zdigitalizovaných děl. A tam vlastně Národní knihovna plní roli toho, třeba i v této věci, plní Národní knihovna roli toho, kdo jedná vlastně za celý ten knihovní systém v České republice. A proto já jsem i v podstatě po svém nástupu do funkce generálního ředitele Národní knihovny začal hovořit o tom, že mám velkou potřebu být v intenzivnějším kontaktu s představiteli ostatních knihoven, ať už při nějakých formálních nebo neformálních příležitostech. A mít zpětnou vazbu, jaká jsou očekávání knihoven ve vztahu k nám, ale také, jaké jsou potřeby Národní knihovny ve vztahu k ostatním knihovnám. Protože, jak už jsem říkal, my jako Národní knihovna nemusíme dělat všechno. Je spousta aktivit, které dělají jiné knihovny, dělají je dobře, dělají lépe než my, tak je v tom podpořme a dělejme to, co je pro nás specifické. Tak. Vážení přátelé, já mám teď asi ještě tak 3 minuty. Pak se bohužel budu muset omluvit. Já vám chci poděkovat za pozornost, kterou jste mi věnovali. A zároveň bych vám rád nabídnul, pokud budete mít jakýkoliv dotaz, já na něj bohužel nezvládnu odpovědět tady prezenčně, ale prostřednictvím třeba paní doktorky vám mohu nabídnout svoji e-mailovou adresu, a budete-li mít opravdu jakýkoliv dotaz, neváhejte se na mě obrátit a já se na ten dotaz pokusím odpovědět. Stejně tak vás chci velmi srdečně pozvat do Národní knihovny, ať už na návštěvu, anebo v budoucnu třeba jako nové pracovníky Národní knihovny. Takže ještě jednou vám děkuji za pozornost.